Tak my sa s kapelou Neznámi na tomto festivale cítime veľmi dobre. Sme radi, že sme tohto roku tu mohli oslaviť našich 25 rokov. Hrali sme tu už druhýkrát, publikum je naozaj skvelé, skvelé pivo, skvelá kuchyňa, skvelí ľudia, všetko odporúčame všetkými 5, aj 10. Aj s tami! Vážení a milí, já jsem opravdu ráda, že jsem se dostala do tohoto prostředí. Úžasný ranč, úžasná příroda, ty kopečky tamhle, nádhera. A jsem ráda, že takhle hezky venku v přírodě a ještě se mnou diváci velmi často zpívali. Takže já si myslím, že festival je to senzační a zdá se, že se tady jako i báječně baví děti. Když je nebaví, co zpívám, tak si jdou na chvilku dělat bábovičky nebo jezdit na skluzavce. Takže já vám gratuluju, že jste tady našli takový krásný areál. Až bude čas, já přijedu zase. Hrozně rádi jsme tady hráli, tady krásné prostředí a lidi taky byli bezvadní a všude příroda kolem, prostě tak, jak to na ranči má být, no. Určitě se vrátím, někdy vrátím zase, ahoj. Ja som na tomto ranči už tretíkrát, myslím, keď nie viacej. A samozrejme prostredie, ľudia, nálada hlavne úžasná. A ja verím tomu, že tento festival bude napredovať a bude pokračovať. Ja som o tom presvedčený, takže už teraz sa teším na ďalšie ročníky.